ten proces tady probíhal organizovaně, velmi sofistikovaně, byl velmi dobře připraven po právní stránce i PR-ové stránce. No v praxi to probíhalo tak, že soukromník bez souhlasu hospodářské, v rámci v rozporu s hospodářskou soutěží ovládl svého přímého konkurenta, tu městskou vodárnu, předložili sliby, o kterých jsem před chvilkou mluvil, uvedli je v omyl, takže já jsem přesvědčen, že to je trestná činnost. My jsme do soudu doložili a dali jsme to do těch souvislostí, jak to bylo řízené a k čemu to vede. A ty soudy nám postupně začaly dávat za pravdu, že to, co říkáme, je pravdivé. Nebo to pucle, vlastně se celé doskládalo do pozice, kdy vznikl obrazec, kdy je jasné, že je tu organizovaná skupina právnických fyzických osob, která jedná pod jednotným místem vedení. Lidé ve vedení té vodárny kryjou protiprávní jednání svých bývalých politických zástupců, kdyby to nedělali, tak tam nesedí. A samozřejmě jsme zdokumentovali celou tu kauzu, to znamená to, co jsme dali soudu, jsme dali i veřejně lidem, máme to na stránkách pravdavodě.cz/Zlín, tak člověk tam může jít a podívat se, co se dělo v roce 2001, 2002 až rok 2017 a zjistí, kdo jakou roli hrál a na základě čeho ten soud rozhodoval.